Můžem, Davide? Tak mládě, luskouna krátkohocasého, máme právě 6 týdnů a je to, nechci to zakřiknout, ale pokud se ho podaří odchovat, bude to opravdu ohromný chovatelský úspěch. Protože odchovávat luskouny, nejenom tento druh, ale vůbec celou tu skupinu, je nesmírně obtížné a podařilo se to jenom v pár zoologických zahradách. Přičemž tohle mládě je první v Evropě. Takže je to zlato, je to poklad náš. Co to tam dělá, jako to ochutnává, nebo co, už očuchává. Jsou velmi, velmi intenzivně loveni, jednak kvůli masu, ale hlavně kvůli šupinám. Ty se používají v tradiční čínské medicíně a vlastně je o ně ohromný zájem, nelegálně se s nimi ve velkém rozsahu obchoduje. My právě se snažíme také jednak v Kamerunu přispět k ochraně luskounů a také v té Jižní Asii, kde jsme financovali dvě záchranné stanice. A to vlastně je také důvod, proč jsme o ty luskouny stáli sem do Prahy, protože jsou to vlastně velvyslanci divoké přírody, velvyslanci volně žijících luskounů tady v srdci Evropy. Luskouny, konkrétně tyhle luskouny krátkohocase, mají v Evropě pouze dvě zoo. My jsme druhá z nich, získali jsme je z Tchajvanu, z Taipei zoo, díky také politickým jednáním hlavního města. A museli jsme pro ně pochopitelně vytvořit podmínky, kolegové, chovatelé se jim s velikou pečlivostí věnují. A pokud jde o to mládě, tak nebylo to vůbec jednoduché, bylo potřeba ho v prvních týdnech přikrmovat. No, lepší už to nebude asi. Už je moc rozdováděná. Ještě z ruky. A... První krok máme za sebou, samice má dostatek mléka, malá přibírá a teďka vlastně, ale není ještě úplně vyhráno, protože ještě nás čeká další krok a to bude, když malá samička bude přecházet z mléka na pevnou stravu.